vás? Trochu kapitán. Kapitán. Jsi kapitán, no. Halo. Karle, jsi kapitán, jdeš tam? No, k rozhodčímu jdi, k rozhodčímu volá. On mu to tam i nahrál za bránu svýma načetel, že jo, tomu hráči. Gegner, du zuerst schießen. Wer? Gegner. Gegner, ja. Also bei euch Kohle? Drei. Nachher drei. Drei. Wolltest du zielen první, jo? Kubo, pojede. Výborně! Počkej! Kubo, v klidu zase! Soustřeď se už! Ty to dá, Karel, a jsme tam. Pojď sem, Rosio. Jeden! Ty vole! Kubo, chytíš a jsme tam v klidu. Nevadí, Kájo, krásnej. Dobře, to je nejlepší střela. Kuba to chytí. Nevadí, tak tam Rosio. Kuba to chytí. Kdo neskáče na niček, hop, hop, hop. Hoši, děkujem. To jsou pacholci. Jo. Hoši, děkujem. Kuba Pánek! Kluci zlatý. Ty vole, kvalitku čo. To byl jeho zápas, tohle.